Ahoj, já jsem Marek. A tohle je můj příběh. Ten, který jsem dlouho nosil hluboko v sobě. Možná v něm uslyšíte kus sebe. Nebo někoho, koho znáte. Narodil jsem se v malém městečku na Moravě, kde čas plyne pomaleji. A sousedi znají vaše tajemství dřív, než si je sami uvědomíte. Tatínek odešel, když mi byli 4. Pamatuju si jen jeho roztrhané boty u dveří a mámu, která plakala do hlíny u rajčat na zahrádce. Vyrůstal jsem v paneláku, kde zdi voněly vlhkostí a naděje se rozplývala jako pára nad hrncem bramborové kaše. Máma pracovala v textilce. Denně 12 hodin, aby mi mohla koupit boty, které nebyly po starším bratranci. Ale já jsem byl hloupé dítě. Ve škole mě bavilo jen kreslit do sešitů a utíkat do lesa, kde jsem si představoval, že jsem někdo jiný. Učitelé říkali, z tebe nic nebude, Marku. I ten tvůj táta měl víc rozumu. Když mi bylo 18, máma onemocněla. Rakovina. Lékaři říkali, že je to z práce, z chemikálií, z únavy. Seděl jsem u její postele a držel jí za ruku, dokud nestuhla. Zůstal jsem sám a prázdnota, která přišla potom, byla horší než všechny hádky o nedoplatky na elektřinu. Potloukal jsem se po ubytovnách, pil s lidmi, jejichž jména jsem hned zapomněl. Jednou v zimě jsem spal na nádraží v Ostravě. Pamatuju, jak mě probudil výpravčí a řekl: Chlapče, tady umrzneš. Jdi někam, kde je světlo. Ale já nevěděl kam. Pak přišla Tereza. Potkali jsme se v knihovně, kde jsem se schovával před deštěm. Měla vlasy jako med a oči, které vypadaly, že vidí až do toho bordelu v mé duši. Proč pořád čumíš na ty regály? Můžeš si přece něco vzít, řekla. Byl to první hlas, který neznevažoval, nezlořečil, jen nabízel. Naučila mě číst, opravdově číst, nejen přehlížet písmena. V knihách jsem našel lidi, kteří měli větší bolesti než já a přežili. Chodil jsem s ní po horách, po zapomenutých vesnicích, kde staří lidé vyráběli sirupy z bezinek a vyprávěli o časech, kdy socialismus zněl jako hezká písnička, dokud nezačal hrát falešně. Ale i tohle štěstí bylo křehké. Tereza jednou zmizela. Nechala mi dopis: Marku, miluju tě, ale nemůžu zachránit někoho, kdo nechce být zachráněn. Najdi sám sebe. Až to uděláš, vrátím se. Ten den jsem se rozbil. A pak jsem se začal skládat. Pracoval jsem na stavbě, šetřil každou korunu. Večery trávil nad učebnicemi, protože jsem si dodělal školu. Bolelo to. Někdy jsem brečel vzteky, když jsem nechápal matematiku nebo když mi kolegové říkali, že jsem blázen. Ale představoval jsem si Terezu, jak stojí za mnou a tiše dýchá. Dnes mám malou firmu na renovaci starého nábytku. Vrátil jsem život věcem, které ostatní vyhodili. A jednoho dne za mnou přišla. S kočárkem a úsměvem, který stvořil slunce. Vidíš? Věděla jsem, že to dokážeš, řekla. Moje děti teďka běhají po té stejné zahrádce, kde máma kdysi plakala, ale já tam zasázel růže. A když fouká vítr, přísahám, že slyším, jak se směje. Nebyl to rychlý zázrak. Byla to tisícovka malých kroků, puchýřů a šepotů, ještě vydrž. Ale stálo to za to. Protože i z nejčernější země může vyrůst něco krásného. Stačí přestat kopat hrob a začít sázet semínka. Díky, že jste mě vyslechli. A pamatujte, vaše teď není vaše navždy. I když to tak vypadá,